Nebudu si jí prostě nějak to uštit jako. Spočnu ti oznámit, že se byl přijat do školy čar a kouzel v Bradavicích jako student 5. ročníku. Termín začíná 1. září. Předběžné zásoby pro tebe byly shromážděny a budou tě doprovázet na cestě na hrad. Jak možná víš, Dekter to rozuměl, omezení kouzelnictví nezletých zakazuje používat kouzla v osobách mladších 17 let mimo školu. Vzhledem k tvým jedinečným okolnostem však ministr to laskavě souhlasil s tím, aby ti profesorka Elza Fik pomohl zdokonalit se s kouzlením, než tě doprovodí z Londýna na hrad. Na slavnosti na začátek školního roku na tradiční ceremoniál. OK, pozdravím profesorka Weasleyová. Weasleyová? Potkáme Rona Weasleyho? Taky bych si zahrála, no tak. Jako hele, Hogwarts jako můžu doporučit, jako to je nejvíc zpracovaná ta škola, jako. Každopádně uděláme si Černocha, ale ne, neuděláme si Černocha, jak chci klasickýho. No, to vypadá ty vole jak Doctor Who. Teď bych se ho nechal takhle, ten se mi líbí. Že bych se ne, musíme se zvrátit do těch svých 17 let, jako každopádně děkuji za 1000 lajků, ještě jsem to nezměnil. Chci brejle? Nechci brejle. Brejle jsou hnus. Obličej, to... Ty vole, já bych chtěl mít bradu. Víš co, jako. Ale bez pih, vole. Proč mám pihy? Ne, to je Aziat. Jejda! Asi takhle? Ne, to je geniální. Pigmentace, já chci... Pleť. A pleť může být. Pihy. Já nemám pihy. Očí, to je... To by tak sedělo, počkej, ale já chci vlasy. Já chci vlasy, bráško. Dáme si háro, co? Hele, uděláme si diskotéku. Já jsem to stáhl hru jménem Metro Redux, ale nevím, jestli znáš. Znám Metro Redux, když jsme hráli před několika dnemi Metro Exodus. Ty vole, ten vypadá. Tyhle, to bych chtěl nějaký britský, pořádně britský sestřih. Jo, to je ono. Ještě lepší. Nejvíc mě tam nejvíc prostě sedí tenhle jako. Nebo tenhle, ten je moc ulízaný. A nebo tenhle, ten je dobrý jako. Dlouhý vlasy, jako víš co. Padak z anime. Tohle je dobrý. Obtížnost dám normální. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Je, zatím to stále je, to se ještě nezměnilo. Počkej, výška hlasu? That was quite something. A few cobwebs and some dust. It was wonderful. I believe I'm eager to get to Hogsmeade. To asi tak, no, že já mám trošku jako hrubější. Jméno, jak se bude jmenovat, chat? Pište jména, pojďte, pomenujte ho. Jak se bude jmenovat, pojďte. Je mi přišel strašně zrychledí. Dej si těžkou, nebude si dávat těžkou. Já nemám to za speciální skiny B. Ježiši. Ale chat, jak se ho pomůže? Y za mladá, jasně jo. Grisby. Demeter. Kamo, ne ruský, vole. Vylizajen. Vyliza za něj. Vili, to je dobrý. A příjmení? Svatopuk? Ježiši Kriste. Příjmení, to jaký dáme příjmení, chat?
Kámo, normální, ty vole. Grindoval. Ne, to už bylo, to je ohradný. Buďte trošku originálnější, ty vole. Pojďte chat. Napiš tam Vylí. Ježiš, špatný. Špatný políčko. A co VýLET to? To je dobrý, ne? Že jsem si vzpomněl na Myšáka Stuarta Littla, tak jsem si říkal, ty vole, tak VýLET to by mohlo být dobrý, jako. A necháme to asi tak. Každopádně zdravím všechny nově příchozí, budu rád, když mi dáte follow, sub a lajky a sdílení prostě. A stačí jenom follow, like a sdílení. Děkuji za 1000 lajků. Já teda čekám jako co ne... Jo, nech to tak. Dobře. Už někdo zase skvělý nepíše, že jo? Tak jo, jdeme hrát, napište mi tak, jak je na tom zvuk, jako jsem měl být v pohodě, jestli to ani moc se zvaní. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure. Samozřejmě, profesore, procvičoval jsem, jak se drbat v nose. A taky na zadku je s tím dobrý, jako. Ne. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. Ale mese, kdo pak to je? Profesor Lupin? Oh, Eleazar! George. Tetris by byl lepší, ach. Já to znám do zakázaných slov, normálně ten Tetris. Normálně já fakt tam Tetris za koko do zakázaných slov, ty vole. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Skládá pucle? Neskládá pucle. Bude se mnou skládat Lego. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? Tik tak. Mně to přijde trošku uzvaný, jo, takže já to čet asi trošku sunem. Nebo jaký je to u vás? Jaký je tam zvuk, jako? Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Ale to můžu jenom přeskočit. Každopádně já doufám, že se těšíte to Bradavic a každopádně vám přeju všem štěstí a veselý Vánoce. $100 000 aspoň. Na TikToku je to dost užvaný. Na TikToku je to dost užvaný, jo. Warner Bros. Uvádí. Ukaž, jak to na TikToku užvaný, počkej. Jo, na TikToku je to dost užvaný, no. Ale mi to přijde i na Twitchi, jako já to trošku strumím. A trošku to stůme pak i na TikToku, jako. Přijde tam aim hlavně, budu kousit, bráčko, aim nepotřebuju. Aim nepotřebuju, jako. Já to pak stůmím, chat. Just barely. I když to můžu teď vlastně. And who is your traveling companion? A new student. New? To nám na 60. Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard a ještě se to trošku stumím já, to protože mě přijde, že to trošku zve, jako. Dám si to na 60%, když tak mi pak napište, jak to je. As the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Lepšího hráče jsem se nemohl přát, ty vole. Jako jo, no, naučil mě spoustu věcí, jak se drbat třeba za krkem tou hůlkou, jakože Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. A teď, give me money.
I give me money. Have you seen I this? give me money. I have. Opinions differ as to how great a threat Tak Ranrock jo. really is. Teď tam se jde určitě přepadne dráček, že já si to pamatuju, já jsem to hrál. Jo, to je dráček, hele. Bude zábava, čen za chvilku. Threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam. Ale ty se netrefíš ani kouzem, takže? Huh? What you She say? wrote to me about Ranrock before she died. Wondering what Jak the jako, že se ministry netrefím knew ani about his kouzlem, vole, activities. bráško. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. A jeden zadek, vyčeruješ si keep tam it ono safe. patrona a kde se černé díry a už se neobjeví. whatever magic Já bych protects dal this to, is jak powerful vždycky indeed. Herbera, když něco hledala It prostě, looks já bych like dal, goblin jak to metal. bylo. That symbol. Akio. Glow. Akio poop. Nor do I. Ježišiče, to by bylo padlo. Bože můj, bráško. Hezký to věc. Máme klíč. How did you... Wait. We did. Tak čau, no. Teď jsme věděli, jako určitě, že teď uvidíme koně. Je trošku brutální, já jsem trošku zapomněl. Čemu hele, tady uvidíme koně, protože jsme nevěděli někoho užít. Holy shit. To bude asi v prdeli. Tak jo, port. Budeme padat jak debilové. The key. Vem ten klíč! Give me your hand. To je jak to, tak prvně díle, vole, jak tam měli ty klíče, ty vole. Chyťte ten klíč. Ježiš, já se to budu užívat, ty vole. Veverka. Můžu jí nakopnout jako v barbušky? Are you all right? Bolestivý výkřik. Evidentně nemám zlomenou nohu. Moje noha. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Já se to budu muset dát na anglickou klávesnici, ty vole. Že diskriminace tady je opětovně, nepodporujeme českou klávesnici. Go. Máme full heal. What happened? Poor George. I can't believe he... Že ani Avada hned do startu. Avada Kedavra tady se nemůžu se naučit hned do startu, ale píš si, že to kouzlo budu chtít být. A typical Avada dragon would Kedavra. never... Professor? Sir, where are we? I'm Je to not sure, přenášedlo. but that ten key you klíč discovered was není clearly a přenášedlo. portkey. Portkey. Ale An furt item nemůžu do enchanted menu, to bring takže whoever touches it to a vám to specific bude place. ještě zvát jako. Na TikToku jsem trošku strumil, ale ještě to strumil ve hře. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around. Je mi lépe, pane. I would. But stay close. Bude se We've to no idea who created this portkey. Or why. Tak jo, zvuk a dáme si to, výška hlasu, to mám. Strumím to na... Já to strumím na 60. A když tak mi řekněte. Když hudbu můžu trošku víc, to můžu dát na 50, no nechám to takhle. Tak jo. Houbičky, to už bychom se mohli světovat hned. A mám krásný to kvádr. No jo. Jinak grafika. Počkej, když kouknu na grafiku. Všechno na ultra. Jo, a jedeme to na nějakých 180-120 fps, jo. A je dobrý, co? Wow. Moře. How far did that portkey take us? To je uvítání do Farther hry, from vidíš London than moře. the carriage travelled.
Ahoj, jak by se zem rozsekali? Ahoj, no. Koupí si? Já koupí si, ty vole. Bych chtěl vidět tebe, Romutra. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, no, jinak jak je ten I'd like zvuk, to už have je a to look lepší? around. Už to není tak strašný? Nebo to mám ještě Let's see if we stlumit? can find a path, however faded it may be. Jak na Twitchi, tak na TikToku, prosím, pište. Už můžu používat kouzlo? Nemůžu používat kouzlo. Můžu spadnout? Nemůžu spadnout. Nic, tak jdeme, no. Furt užvaný. Docela. Jako furt je to... Je to lepší, přesně to moc zvalo. Je to lepší, jo. A dej mě tam slyšet v pohodě. Jako jestli mě jde slyšet v pohodě, jako víš co, aby to jako... Já teď tak můžu znovu jako stlumit, jako. Tam se potřebujeme dostat, chat. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ještě 10 dolů. There's the path down below. Já to dám od 5. Tak na Twitchi jdeš lépe slyšet. Tak jako já to můžu si tam tako zvýšit jako. Víš co, hele, tak já můžu dělat to. Ale ne, to bych byl moc užvanej. Já se takhle můžu o 1% zvýšit a tady to můžu o 1% snížit. Tak jo. Ale stoubil jsem to ještě trošku víc. Já bych potřeboval, jak to jde slyšet na Twitchi, jako. A jo, jde to slyšet krásně, jako nebude ověčových čísel. Takže už by to mělo být ještě dvakrát tak lepší, jako. A já nechci být jako uzvaný, jako na TikToku, že jo. Já už chci používat kouzla, dej mi hůlku. Tyvo, to byl mega jump. Takhle skáče, žabák. Rozbil jsem skla. Tak jo. Tak co, pane profesor, neučíš mě kouzlo? It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Soustředím se na střed. Hojo, hojo, hojo! Jo, to mě bude bavit, jenom mákat. Tyva, to je krása, já vím. Hojo, hojo, hojo! Ale já jsem zapomněl, jak to bude velká zábava, vole. Tady všechno střílet, vole. Ježiši, to mě bude bavit. Ach jo. Tak, já chci sejmout ptáka, chytaj, chytaj. Tak nic, no. Chudák hůlka, jak chudák hůlka? To byla prdel, no jo. Je to prostě baví ničit, já nevím proč, jako já jsem ujetej na to. Jako ne, hlavně by bylo slyšet hlavně tebe, jako jo, ale zase jako abyste slyšeli hru, jako abyste slyšeli efekty z té hry, jako. Trošku to fouká. Já jsem v klidu, nevím jak vy, profesore. Reparo! To bych nikdy chtěl použít na své péro. Pro takového mudu. Já nejsem mudla. Já nevím, co si myslíš. Já jsem Harry Proper. A přišel jsem za Ronaldem Rýzní.
Ty vole, tady jedna, jako ten začátek je šíleně dlouhý jako a nudný, jako nebudu hádčet, jako tam by mohli zkrátit, jako jo. Každopádně budem ničit. Tyva, to je krása, tyva, ty efekty. Uj. To se hrozně líbí, jak s tou hůku dělá. Je dobrý. A máme nějak malou hůlku. Já se udělám větší. Podržením V. Podržením V, jo. Jo, takhle. Jo. Professor, it's a mural of some kind. No, spíš je to vytesanice, ale dobře. Ale tady vidím cestu, už máme minimapu. Co ty jsi za debila? Každopádně doufám, že se bude užívat mít cestu Bradavicemi. Jo, a hrajeme za žlutý, jo. Já s tím metrovou kládou tě chci vidět máchat. Ale chceš, jako já vím, že to chceš, jako že to vyžaduješ slova. What's this? Co to je? Profesore! Pane profesore! Musíte jít ke mně. Našel jsem poklad. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? Takže se to chlapi na večer. What room? Ale prosím tě. I don't see anything. There's that glow again. Cesta do Bradavic. Prozkoumat. Teď na to budeme čumět a určitě se tam objevíme pak. No, otoč se. Wow. A jsme někde v prdeli. Hello? Zbuď skřeta. Ty vole, to je Lukáš, ty vole. To je Lukáš, co nevěděl, že hraješ ve hře. Skřetí bankéř. Pane Lukáši. To vypadá jak brdo. Výborně. To je všude. Ty vole, to fakt vypadá jak Lukášova ještě s těma očima. Just a moment. A máš pěkný nechty. Počkejte chvilku, dobře, tak čekáme, Lukáši, dělej. Ty jsi tak malej. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Kouzelnická banka Vault Gringotts. number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Jo, tak to Kikuš, tak s tou uhádla Kikuš. Je to ten klíče přenášenost, tak sorry. Tak s tou uhádla. Tak jsi měla pravdu, já se zmýlil. Stay close. Zůstaň poblíž. Yes, sorry. Já bych ti nic nevydal, hajzle. No já bych tě taky okradl, ty vole, abych s tebou ani nemluvil. After you. Ty jak mají ty ruce dlouhý, ty vole, to je strašné. Ty vole, tohoto jsem se vždycky chtěl svést, prostě jako, prostě jupí, horská dráha. By si rozbil ten povod ovšem. Ale hovno. Jupí, jedeme! Wow. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. Já bych se bál, že spadnu, ty vole, jako nekecal bych, já bych se fakt bál, že spadnu. Ty krás. Ty vole, a mě špatně. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Vidím, že tam vidíte myšku. A už ji tam nevidíte. Mám to přeskočit, nebo chcete nechat tu cestu? Jsme trošku byli omáchaní. Tam nechceš dělat tu družbu koliště, no fakt to ne, jako. Ty vole, to je jak horská dráha.
Vault number Proč jenom 12 pomalu was teď? commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. Nechat It horskou resides in dráhu? the deepest part of the bank. Ježiš, tak to bude dlouho, ale. We've quite a distance to go. Ale tak proč ne? Tak já jsem nic neudělal, no to samo. Ty vole, průvočí. Jízdenky, prosím. Já nemám, ale. Máte jízdenky? Vault number. Tvoje máma. Vault 12. Momentous day. Čau, Donkey. Tak za jako kolej? Tohoto myslím, že ti to odpoví, jo? Papa. Mrzimor? Yes. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. O, takže skřety nás přepadly. The section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Tam nechceš dělat držku. Hello there. Here we are. Číslo 12. Postavo. When was the last time this vault was accessed? Do proto ty vole, už jsem se A nemohl, goblin jsem si has myslel, že se been nebudu moc stationed dívat. at my desk for hundreds of years. In that time, no one To víš, has ten drží v visited naší Vault koleji, tak ty 12. vole, Until today. tvoje hrát za Bradavice, ty vole, za, tvoje jak se jmenujou, teď ty vypadly, vole. Ne, zmiozel. Neber vír, to hraje každej. Vault 12. Thank you for your help. Já jsem v té nejlepší koleji, kde jsou normální lidi. Ty nejvíc výrazně, taky jsem žlutej, vole, víš co. Nebyla jediná cesta. Kdyby ses udělal test, tak uvidíš, že ne. What do you suppose we should be looking for? Každá kolej má I'm něco do not sebe. sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. To je svině. Professor? That was certainly unexpected. A já Let me jsem to tak think. rozhodně trošku čekal. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio. Revelio? Yes. Nepoužívání a si kouzlové revealing hře. charm. Revelio. Revelio. Like the present. Revelio. Revelio. Let's see what we're Revelio. missing, shall we? Tak pro mě jo, tak si Ready udělej your test. wand and focus. Udělej si testík a uvidíš. Revelio. To jsou ilumináti? Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. To spíš bude Google a help. A hovno. Revelio. A door. Door. Well, that's a start. Wow, jak nečekaj, tam je That's loot! simple again. Chat, I don't tam je suppose you loot! see a way to... Já chci svůj loot. Professor. Já That jsem ho symbol nevybral, has the když same jsem glow as mohl. the one I saw on the portkey container. Já jsem blb. If what you can see Děkuji za reveals the way sdílení. forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. No, už můžeme jít. Teď začíná pravá prdel. Lumos! Humos. Bych se měl taky měl naučit, This humos. is no ordinary vault. Revelio. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean earn our way out? Do you think this is some Trošku sort of rozbijím test? hůlku, dobré. I do. But to what end I can't say. Stay close. Kam pak There will be musíme? no disapparating if things go poorly. Děkuji za další Gringotts. sdílení, děkuji. Ale kam pak musíme? Je tu moc tma. Já se zapomněl, že tady jsou obří pavouci. Dobrý no. Arachnofobici. Ale ještě slyšíš, že já arachnofobik nejsem. I see something up ahead. What is it? Něco vidím. A glow again, but on the floor. Můžu to rozsvítit? Revelio. Nemůžu to rozsvítit, tak nic no. Ale tak to jdeme tomu. Co to bude? To jsou drogy.
Co pak to tu máme? Holy shit. When I moved towards the glow, it Jak už děkuji za další seemed as if sdílení. the ground Máme tady was trošku swirling rytíře. about. Are you all right? Yes, sir. I'm fine. You seem to have caused the floor to My ty change. rytíře budeme muset porazit, nebo kamení soky. Statue. What statue? No pod váma. I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. Trošku obráceně, Reflection's ale still jako. there, but the statue's positions don't match. Wait. Trošku When you obráceně. moved, the reflection turned in the direction of the light. Obraz se Perhaps otočil. you should cast Lumos. Lumos. Tak se naučíme Lumos. Easy. A jakým tlačítkem? Jedničkou. Lumos. Lumos. Now the reflection is turning towards me. Oh. It does follow the light. Trošku se zvedá jako. Oh. Tak asi jdem dělat fight. Teď uvidíte moje kouzelnické skilly, jo? Look out! Protego. Jo, tak to bude prdel. Ježiš, ty názvy těch kouzel, to bude prdel. To bude prdel, ty vole. Já mám jenom jedno základní, já dám jenom za 3. Always. Aha, tak sorry. Já se zapojím, musíš na mě zaútočit, tak pojď. Tak kdo chce mě zaútočit? Tak nic. Další, prosím. To pak na mě bude útočit. Dobrý. Nebudeš útočit na mě. Tak jo, zničíme soky. Máme zničeno. Lumos. Stay close! Zůstaň blízko. Já bych rád, profesore. První smět pojme. Hele, ty hovado jedno. Oh, sakra. Profesore! Kam jste zmizel? Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where are you, Professor Fig? What's happening? The wisps of magic seem to be leading. Počkej, tam něco je, vole. Revelio. Lumos. Tam něco je, tady nějaký loot, vole. Hele. A už máme první groše. Už jsem bohatý. Lumos. Profesor to zvládne, hele, tam další loot. Vidím to další loot. Pojď mi. Další prachy. OK, tak jdeme asi na další bitvu. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Jo. Já musím jít dát takhle. No choice. I'm going to have to fight my way out of here. Hujdo! Protego. Děláš si prdel? To bude ničit soky. Dobrý. Pohoda. What the fuck is this shit? Oh. Počkej. Počkej, vole. Podržet. Stupido. Jsi stupidní, to je pravda. OK, hele, tak jdem zničit. Dobrý, easy, Ježiši Kriste. Málem mě dostal.
Dobrý. Zatím je to v pohodě, zatím to dáváme. A chtěl by to naučit se další kouzla. Chtěl by to další kouzla, chat. Neříkám nic jako. Já vím, že shiftem sprintuju. Revelio. Ukaž mi nějaký truhly. Ne, nic to není. Tak jdem na finále. Jdeme hezky to finále. Ale umíme stupido, to hezky budeme říkat Lukáši stupidní. Hello there! Revelio. Jsou tu nějaký poklady? Jo, tam jsou poklady. Tamhle jsou looty. A co my chceme? No prachy. I když já ty prachy jako moc nevyužiju, jak jsem to teďka nevěděl jako na co jsou jako. A jako vím jako na co jsou. Naučit se ovládání to bude zase jako prdel. Aby se zakopl a na hůlku se napíchl. Tak tě miluju. Máme lektvar. To vypijeme. Ta voda je potřeba vypít. Ahoj profesor, kde pak jsi byl? There you are. How did you... What is this place? I don't know. Já nevím, profesore, co to je za místo. I don't know. Basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Yeah. I wonder. Co by tě zajímalo, profesore? Pojď do huby. Follow my lead. Ale našel jsem toto, dobrá titulka. Hele, Lukáši, to je AI překlad, jako jo. Takže ten nebude dokonalý, je to jako jeden z těch lepších překladů a nebude to dokonalý, jo. Protože oficiální překlad není jako. Takže jo, občas se tady objeví prostě jako nesmyslně jako titulky. To je profesor Brubal. Pane profesore, mám vaší hůlku. A bude taky dobrá, leď. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be Já vidím enough, prostor magii. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, já jsem to říkal, že to začátek bude dlouhý a nudný. Trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. Máte až We've done all that we can. Čo, to už hrajeme hodinu. Já mám doma prastarou rekvi. Ty vole, já mám doma, já mám starý tohle helmu za druhý světový války, jako je to nejsou to spojenci, je to německá helma. Magic. Traces of an ancient magic to be precise. Stopy prastaré magie. Jsme výjimeční. But could never. Já myslel Kikuš. Miriam and perhaps George died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Tak jo, Kikuš připrav pándev. And you, it seems, are the key to understanding why. A už to pojede. Someone's coming. Nebo ona má doma neandertálce. Jo, to by taky sedělo. Jo, já jsem zapomněl, že ty skřety jsou proti nám, že to jsou skřetí bandité. Ahoj skřete. Ranrock. Jo, vlastně jo, tahle hra se odehrá přes 100 let před Harrym Potterem, jo. A tady ty skřeti jako de facto chtějí vyvolat válku kouzelníkům, jo, a my tomu chceme zabránit. Blíží se válka. No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can... Nenecháme minulost minulostí, ty jsi zločinec, patříš do vězení, do Azkabanu. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely.
I only meant that the instructions to Vault Jak mám 12 were moudře quite slova? To mi clear. vysvětli. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. Tak čau, no. To bylo asi vyřízeno. I have no patience for traitors. Now, where were we? No, přišli jsme tě nakopat prdel. Přesně tak, nic ti nedáme. Připravme Avagata Gelda. Zavrčí, chrčení, vrčení. Hezký titulky, jako. Trošku nějak umíš používat kouzla, jako. Jsi skřet, tebe neměli umět používat kouzla. Ty jsi jako nějaký final boss, nebo co? Vole, kurva, co seš, vole? A jsi fešák, jako, to musím uznat. Holy shit, a jede na naší straně, to je dobrý. Máme Gianta. Máme Gianta s sebou. What the fuck? Mám do hlavu kratší. A jsme venku. Kristýna, vítej, vítej. Oh. Are you all right? Já jsem v pohodě, jak nevím, jak ty. I've never seen so powerful a goblin. He seemed Goblini. wholly unaffected by my magic. Where are we? Jsme někde v prdeli. It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Teď to zněl kávo a to. Jsme u Bradavic. Chat, pozor, pozor! To jsou Bradavice! Holy shit! Oh my god, zpátky do školy! Oh. To je nejvíc ukázkový Bradavice. Hogwarts Legacy. Let's fucking go. Hermík, čau. Pak tam budeš prdění a je to jasný. Co? Pak tam bude prdění a je to jasný? Jo, takhle. Proč by tam bylo prdění? Čare máre šup? Škoda, ale nepojedeš trábošem napříč vrbě mlátice. Ty vole, já bych šel do vrby mlátičky, ale jako... hrozná sranda. Oh, mám hápit! Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. Tak jo, musíme se vybrat kolej a já vím, jakou kolej mám, že jo, víš co. Ale udělám si to znova, jako uvidíme, co mi vyjde. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Yes, sir. Jsem připraven na to jídlo. Kdo pak seš? Arminek, děkuji za sdílení. Jsi můj profesor? Kurátor? Phineas, Nigellus, Black. Připrav se na setkání s ředitelem. To není profesor Bumbar. The headmaster. Dobrý den, profesore. Fig. Nice of you to join. Profesor Black. Sirius Black. The ceremony's over. There were complications. Complications? A tady by mě měl být. Jo, počkej, tady vlastně Bumbar bude student. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left.
If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Oh. I'll be in touch. Ozvi se mi, brkni mi. Ty krávo, to je velký. A už všichni žerou, ty vole. Tady vole, havraspár, že jo? Ty vole, vypadá jak Harry Potter. Kuba, čau. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ty takové nejdou dát mimo zprávy. Ale nejdou. Jestli chceš vědět víc titulky, tak musíš na Twitch. Žádám bych to zmenšit, tak by mám zmenšená ta hra, aby neviděl byste pořádně hru, jako. OK! Moudrý klobouku. Likine, děkuji za follow, víte mezi náma. Děkuji moc krát za follow, doufám, že užiješ stream. A může přijít na Twitch, že taky stream a tam dát taky follow. Děkuji moc krát. Počkej, přichází sem s perfekcionistí a přesudky s učními očekáváními. Už se nemůžu dočkat, až budu prozkoumávat. Jako ten průzkum by na mě seděl, no. Já rád zkoumám. Ale spíš to studium. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Já bych se chtěl naučit jako kouzlit. Hogwarts můžu, takže tady chvilku pobudu. O, Milky, děkuji moc krát. Co to je? To je Hogwarts Legacy. Ale vidím tam celá pečka. Je to Hogwarts Legacy, jako hra od prostě Harry Potter, jako RPGčko. Každopádně Milky, jestli si streamují, budu mega moc rád za sdílení. Jak říkám, můžeš přijít na Twitch a tam dát taky follow, kde taky streamujeme, uděláš mi tím velkou radost. Každopádně užívejte všem, užívejte si stream. A jinak to je chvilkové, bůme, vítej a užívej si taky stream. To je jasný, chat. Proč mě to vždycky hází Mrzimon? Ale tak no, jako jsem Mrzimon, jako nebudu hát, no. Zahraješ zítra Metro 2? Ne, teď hrajeme Hogwarts. Až dohrajeme Hogwarts, tak možná dáme další Metro. A už je tu přímo od kolej. Jdeme, my jsme prostě Mrzimon, no, jako. Mrzimo, rod známý svou trpělivostí, lojalností a tvrdou prací. Trpělivost jako mám jako občas, jako s lidma, jako. A jsem lojální, to taky, jako já když něco co řeknu, tak se snažím dodržet. A tvrdou prací, jako de facto teď celý 2 měsíce pracuji skoro 24 hodin 7, takže jo. OK. Protože si vrchní Mrzimo. Jako jo, no. Počkej, jak mrzl Lukáši, ty jsi to řekl. Ale zítra ne dnes. A zítra ho to nebudu stíhat, že jo? Prostě hrajeme Hogwarts, že jo? A zítra budeme tak hrát taky Hogwarts. Oh, and one more thing. Co pak Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Fuck. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. To mě hrozně se, jako v týře to hrozně chybí, abych se třeba tak rád zahrál. Ale děláš to vlastní hru, samostatnou hru, takže ty vole to dáme taky. Tak jo, jdeme na to. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley. Would you be so kind as to show our new Mluvíš, že mám student to velkýho I their penisa? shall see to it, sir. Proč mě velkýho penisa? As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Profesorka Weasley, takže jako... As deputy headmistress, takže jako rovní Weasleyové učili na Bradavici? Right this way. A prdel? Aha. Nikdo mě nemiluje pod žijou, vítej a krásný Nick. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Je mi 17, no, tak... Now, here we are at the entrance Ve skutečnosti je mi 25.
Yes! Ve sklepě plného vína a alkoholu. To je můj kmen, to je můj rod. Prostě yes. Yes, prostě jdeme se ožrat. Normálně pojďme udělat party kouzelnickou, kde budeme, vole, tancovat všichni na kouzelnických košťatech, vole, a budeme všichni nahatý. Jaké ipsy? Kupo je super, jak pak se užíváš ty? Já mám volno krásy, takže... Nechceš ho strumy na chvíli? Ne, tak zatím nenapsal nic jako, co by to... Co by jako... Co by bylo jako, že... Extrémní. A někoho neútočí. Napsal to ze srandy. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Užiju si! Bradavice, profesorko Weasleyová. Oh. Krása. Normálně krása, chat, jako. Krásný to hábit máme. Looks like everyone's gone. Ty vole. Let's head to the common room. Vítej v Bradavicích. Dáme si šálek. Aha. Já nemůžu do inventáře. Je špatný chat. Jde to zítra Plzeň se třídou jednou do další, takže si koupím Burger King. Oj, tak dobrou chuť. Dobrou chuť ti přeji a doufám, že se pořádně nažereš. Každopádně Hufflepuff je nejlepší místo. Dáme si jablko. A já nemůžu zatím inventář, ale tak dobrý, tak nepotřebujeme asi. Dám si další hrušku. Dobrý den! Proč to vypadá jak hovití noře? Škoda, že ani CZSK daby nestíhám číst. No, to já to třeba nečtu. Druhá koje. Dobře. Krása. Víte, že Hufflepuff je nejlepší jako sportovní tým? Tak schválně, za jak dlouho to dohraješ? Hele, má to 20 až 30 hodin, jako. Hlavní, takže jako zkusím jako to dohrát jako... Tak když budu dělat 10hodinový streamy zase, tak bych to měl dohrát jako za chvilku. Ty vole, Hedvika! Oh, hello. No ahoj! She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one Nevím, of the čí je a Hufflepuffs kromě around ty vole. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Yes, já jsem nový pátek, já jsem ten entrance nejlepší. you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. Nemůžu si představit, že bych se... Počkej. Nemůžu si představit, že bych na sebe chtěl upozornit, zvlášť když všichni budou dívat, kolik to už víš. Nebojím se. Už má hodinu. Jsem zvědavý. Jako já taky, jo. Já nebudu dělat vedlejšáky, já budu dělat jenom hlavní úkoly. Budu dělat jenom hlavní úkoly a třeba jsem tam nějaký vedlejšák, jako, ale převážně jako to. I'm hardworking too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. No, já měl McDonald's před chvilkou. I'm Lenora, by the way. Dal bych si špagle, jako co tam jsou. Dal bych si jídlo, mám hlad, jako. Juran Janáč, vítej. Ráda vás poznávám. Nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Já nechci s nima kecat. To je nuda. Já už chci... Ty vole, to je velký basketbalista. Kočka. I can't quite reach. Come on, you went Chichi. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. Já se nestratím. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Ahoj, Arture. Nice to meet you. Was that your cat? Mekáč je dobrý. No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Oj! Škoda, myslím, že kozenská zvíře jsou neuvěřitelná. Jako jo, no.
I think magical beasts are rather Kouzelnická zvířata jsou neuvěřitelná, hlavně když ta kočka umí zmizet. Mají nejlepší hranolky jak KFC, protože ty KFC jsou jak sračky. Hele, každý má něco do sebe, já bych chtěl třeba zkusit ten nový fast food, co tam je, co jak Praze. Utíkej hledat kočku, hodně štěstí. Hodně štěstí. Roztočíme svět. Počkej. On fakt jde nahánět kočku. Čím na to? On fakt jde nahánět kočku. Ho? Tam je duch. Vidíš ho? Chytej, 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 chytej! Já se k někoho zabít. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Něco je špatně. Oh, hello there. Mistrixi, čau, čau, vítej, vítej. I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Proč já zním jak droid, ty vole? Můžete mi říct, proč zním jak droid? So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Jo, mě fakt sežral drak. That one is true. Not the typical start to a new school. No to není typický začátek nového školního roku. I'm glad you made it here alive. Red Dead Redemption 2? Anyway, ne, nedám Red Dead Redemption 2. I imagine you have lots to do. I hope švihnout a mávnout musíš, dobře, takže švihnout a mávnout. Thank you, Adelaide. Rád jsem tě poznal, vůbec mě nezajímá tvoje příběhy, vůbec. Já jsem krám Mrzimoru a ty seš hnusnej duch. Kámo, ty jsi fakt hnusnej duch, vole. Otevři se! Profesorka! Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this Jsem připraven na svoji první reakci Avada Kedavra. Well, you are here. Make the Dejte mi Avada Kedavra a nic jiného nepotřebuji. One first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. No, to musím dohnat své spolužáky. You'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. Mortal Kombat. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much Jež budeme na konci roku dělat zkoušku. Bro, závěreční zkoušky, to mi ty miluju. Something extraordinary to ensure your success. Dejte mi knihu. Here you are. Jo, pohoda, jsme oficiálně před týdnem oslovili 5. výročí, tak to budu mě. 5. Jste oslavili 5leté výročí, tak to gratulujeme srdci, to gratuluju. Tak to ti přeju a gratuluju tě ještě jednou, jako super, každopádně děkuju za 1000 lajků. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Neboj se, profesorko, rád to využiju na svoje tajné účely. Thank you, professor, but what do you mean it will keep track of what I'm... Perhaps seeing it in action will Ježiš, ona je tak nudná, bráško. Walk with me and we shall put it to the test. Ale CZ dubbing jako, CZSK dubbing mohl dělat, no. Teď musím za profesorkou. Ježiš, ty jsi tak otravná, ty vole, tak pomalá, ty vole, nemůžeš trošku přidat, ty vole, mám tě švihnout hůko do prdele, proč tady jsou dýně? Proč tady byly dýně, vole? Dýně, vole! I certainly would have appreciated something like the field guide when I was jsem to já, co bude... Truhla! Pak se to já, co bude ploděčem už rok? Oj! Jo, před 10% to bylo přesně 5 let. Ježiši, tak to gratuluju, ty vole. Já chtěl být hodnej. Ty já hodnej. Ne, nechci se vysvět. Revelio! Jo, to mi vlastně přidává XPčka. 1%.
clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Počkejte. Rukavice, ty si vezmeme, protože máme hadry. Brejle. Ne. Ty fakt ne, máme klobouk? Mám tuhle skvělou čapku. To si necháme. Máme šálu. No tak proč ne? Dobře, a máme jenom tohle. OK. Už běžím, profesorko, je mi zima. Jo, teď budu mít ten teleport. Ježiši Kriste. Oj, počkej, tady budou hádanky. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Jasně, fast travel, dobře, chápu. Tak. Open it up and find. Ale bylo to pozitivně, aspoň v tom vztahu nemáme nudu nebo stereotyp. Jako jo, no. Ty vole, tady se budu ztrácet, ty vole, to je strašný. Velký sál. A já jsem tady, vítejte v Bradavicích. Jo, takhle. Ho. Ha? Kam jsem to letěl? Já někam letěl. Ne. Lemone, čau, dobrý ráno, spíš dobrý večer. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Do ústředního sálu, dobře. A hned to něco lítá a já nemám kouzlo, abych to... Kámo, ten drak se hýbe. To je knížka! Stránka tady lítá. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Jo, takže jsem učil opravdu proti to černý be sure magii. you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. Děkuji vám, profesorko. On your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed. Někdo napsal dobré ráno. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. Finálské byly Kiki a He's Kiku. been A výroce se stává Kiki. Preceding your arrival, specifically about what happened after a jaký mají ceny? the full dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Mám podezření, že v tom příběhu jde o víc než jen o hledání věcí a dalších cest nahrát. Obávám se, že není. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Gauč? Ty vole, gauč bych si dal. Professor Fig, your ears must have been burning. Dáš penízko? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. Ježiši They've a Kriste. rare aptitude for magic, it seems. 1922, máš chuť na Well, I'm just pizzu? glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, Můžu by na and ty, já you chose nemůžu. to fly in the path of a dragon. I wouldn't say Nemůžu. I chose the dragon's path, Nemůžu. Professor. Rather Nemůžu, nebuď unfortunately, líná. it seemed that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Ale Might ty I vole. rely on you, Professor Fig, to Jsem explain the dohlížel a details proto of jsem the dneska field dělal oběd guides now? malému a nic, že? Thank you. Tak jasný. Good luck today. Hodně štěstí, já jsem je vůbec neposlouchal. Yes, Professor. Ale no tak, dobrý, už mě to nebaví. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Bráško. Co pak chceš, profesore? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you
masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival. Oj, shit. Chci si, že jak zmíně vyhnul výsledku profesora ohledně našeho pozdního příchodu. Nerad jsem míhal. Řekl jste, pane? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Rozumím, profesore. Dobrý, já už chci hrát, ty vole, nekecat. The ability you possess happily, you have the benefit of an exceptionally skilled. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Toto jsou hlavně... Yes. Ano, já vím, vole. Hodina magického formulují třída obrana proti... Počkej. Akio, já chci Akio. Akio, ten se bude hodit víc. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, it sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Co mám do hajzu dělat. Jako jo, no. OK, hele, jdeme se naučit Akio. Že chci přetahovat věci. Haha, Akio bás. Musíme... Ono to loaduje! Pust mě dovnitř, ono to loaduje! Krása. Woohoo! Ty vole, to je krása. Oh. To je normálně chat, až tady budeme lítat my s koštětem, tak to napálí do první věže, co bude. Dobrý den! Kočka. Pohladíme si čiču. Tak kašlej. Ho. Čau, brácho. Revelio. Kudy tudy do Betléma, tudy. Tyva, tady je spoustu věcí, ale tady bude wood. Yes. Tak to odemkni. Máme brýle. Tady bude taky wood. Počkej, ale tady mě vidí, no, to je zrovna tyhle ty trze nemám rád, vy musíte přijít k němu, aby vás neviděl. Mě hrozně mrdalo. Revelio. Škup. Ejo, dobrý den. Tak si vezmu si věcičky. Já jsem schodil knížky. Já jsem roztrhal knížky. Počkej, vole. To je jako pode mnou nebo nahoře? To je pode mnou. Tak to jo. A hrozně se mi to líbí, ty vole. Kdyby se dalo abo Harry Potter Riot, tak by jsem byl radlej. Proč bys byl radlej? Vždycky jsou úplně jiný. Jo, tady počkej, ale tady ještě nahoře něco bude.
Jo, tady teleport. A tady knížka. Where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was out. Tohle nebudem, toho fakt nenávidím. Jo, počkat, chat. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. Ježiš, tohoto nenávidím. Počkej, ty dveře ale vím jako, počkej. 12, jo. Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you will be. Takže oni mají 0,1. She says it's a boot and he says it's a flat. Peeves, enough. A co je a 4. Takže 1 minus 4. Ne. Jo, 1 minus 4 je kolik? Počkej, to je 5. Takže 7. Takže 7. A co je sedmička? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nějaké klíště. Děkuju, bratelko. Už tam nic není. Tak objednej pizzu? Nebo to fakt mám dělat já? Tak ty jsi chtěla teď pizzu? To jsou 2, takže... Jdi pro kebab. Yes, chat, hele, já jsem to uhad. A co pak to je? Lepší hábit. A prachy? Ne, mám křeslo. Revelio. Jo, tady se můžu dát tak kouzla téčkem. Oh. To jsem trošku zapomněl. Jo, já neznám to. Každopádně si teda vylepšíme. Vezmeme si ten lepší hábit. Útok. Tak proč ne, jako? A máme něco do ksichtu? Obrana. Chat, nesmějte se mi, jo? Nás je nice. Nechtě bejt. Nechtě bejt. Ahoj, Mora. Nevím, že moje postava to neumí. To je ten vtip. Dobrý den. Here. Behind you. There is an open seat here. Nebevír. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Já nebudu mlčím, já jsem chtěl říct N-word v tomhle chvíli. Dobrý den, profesore. Shall begin. Year 5 of charms. Zohane, čau. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm. Jo, tento rok bude velmi zajímavý. Confident that we will take hold with a passion čau, and Zohane, rigor čau. requisite of such a challenge. Right? Na postava umí Now, everyone, ne. please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? No a jak pravda, jako s tou pizzou máš smlouvu, že zavírají v 8. Well, it seems that we are in dire need of no, review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Tak na pušské aspoň ukážu lepší play. Trošku, ty vole. Já ti dám lepší play, ty vole. Akio. That is not bad. No to není špatné. You are a swift learner. Hlavně ona nechce být viděna, že by vypala kameru. Potential is nothing without practice. Taky má pravdu. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that.
Už jí tam máš práci. Kam jí mám poslat na ten kebab? No to ona nechce. Díky pro ten kebab. Outside for a spot of fresh air. After me. Ježiši Kriste, tady je ta soutěž blbá, ty vole, to mě tak nebaví. Tak máš smůlu? No jako bohužel, no. Už tak jsme jedna velká rodina, no ona ale nechce být viděna, ona se stydí. Proč je ta víc Milzou než to, než Mrzimoru? Nebo se mi to zdá? Se mi zdá, že mám jiný oblečení. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Známe hásek, to stačí přeci. So why don't we have our newest student start us off? Já si čekal, že si pro ty špagetitele. Už jsou hotoví? OK. Jo, teď musíme... Fuck. Stůj. Yes, máme 50. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them to... Splendid! To je moc! Happens to the best of us. Excellent control there. Ne! Not to worry. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Dobře, tak já musím Miss Onai, to je číslo 1, 2. Já mám ten Akio na hovno to, až jsem na ty koule, to je nejvíc na piču. Proč na ty začíná dřív než já? Ono kvůli tomu, že je žena? Jak tu huku držíš, vole? No proto. Musíme mít víc bodů. Yes! A teď já, jo? Sleduj můj skill, jo? No to si děláš prdel. That is how it's done. Ty vole. Máme 50. Brilliant. Watch this. Ne, ty svině. Dobrý, máme to. I když nemáme. No, tak to bude očistat. Yes! Všechny na 50. Perfect score. Remarkable. Kdo je lepší? Kdo je super? Kdo je lepší? Ha? Let us make this a bit more interesting, shall we? Jako jestli chceš, tak musíš si vzít ale jako či obleček prdelko, abych tam došel jako. Skvělý. I think we are well past interesting at this point. Já myslím, že zavíjá ve 21. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Tak pojď. Já musím sem, abych to stihl doprostřed. Yes! Teď já. Ty vole, stůj! Máme to tam! 50. To hraješ jak Mozart ty vole. Ne. Ona nemá cvik jak držet hůlku. Ty jsi čurák. Tak jo, jdeme na to. Já musím počkat, až to přejede. Yes, dáváme další v pohodě v 50. Well done. Tak jo, pojď.
to se nepovedlo, to se tak hluboce nepovedlo. There we go. Teď já. Ještě ne. Teď. To se nepovedlo! Povedlo, dobrý, to bylo součástí plánu, nevím, co zmatkujete, chat. Two perfect rounds. You're a natural. Jsem přirozený talent, chat. No jo, no. Prostě nejvíc. Very good, both of you. Well done. Body pro Mrzimor, prosím. Kde jsou body pro Mrzimor? Hruza a děs? Jde do prda. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Znovu a lépe? Jak znovu a lépe, když jsem dělal 2 dokonalý kola? Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with IQ. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Jsem rád, že to chápeš. Ty máme... Ne, nebude nafoukaný. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, tak evidentně we K-pop had asi left nechce, jako když se Uganda nepřipravuje, and jako were aby halfway jsem around šla. the world at a new school in a new country. Rád se tě poznal, pa. And competing with you. Docela mě ty lidi nezajímají. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Neboj se, nenechám ho čekat. Čau. Ha? Tak pardon, no. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. No to se píš. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well. To je rozhodně nemiluješ. Jak nemiluju? Já říkám, já teď nemůžu prostě od toho vstát a odejít, tyva. Proč ty lidi nechápou? Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Tak se vem kočiči oblek a pojď sem a já tam dojdu, ty vole, když jsi já tam dojdu. That I am preparing for you. OK, ty vole, to bylo dlouhý, a počkej, to bylo psaníčko. Jo, čet, hele. To mě bude bavit. OK, tak jdeme, tak si jdeme... Mapa, vole. Jdeme si do druhého úkolu. Že si jiný si hořel špagety. Já nemůžu teď od toho vstát, chápeš to? Měl si říct, že nevysílal, teď pracuje tak pšt. Ale ne, tak já jsem schopen jako tam dojít, že jo, tak to by musela prostě jít sem, že jo, a začít něco dělat. Aha. Lumos. Jo, to ještě neumím, ale. To je kde? To bylo nahoře. Počkej, to bylo nahoře, chat. To vím, to si pamatuju, to bylo nahoře. To vypadá jako Hogwarts Legacy, to je Hogwarts Legacy. To bylo tady. Yes, hala, koukej tam toho brouka. Pojď ke mně. Mám svýho švába. Ten mě miluje. A musíme tě dát sem. Krása. Tak můžu si to vzít už? Díky. Trošku lagy. Všude to furt načítá, ty vole, jako nějaký věci. Ty vole, to je ksicht. Tak tam se čítky a budeš tam rychlej. To je debil. To je debil. Vej, tak tam se čítky a budeš tam rychlej.
Tak jo, jdeme si udělat obranu proti černý magii. Ale nejlepší, že náš nejlepší kámoš bude ze Zmiozu. Holy shit. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso. A levitation charm? Leviosa! Je, to bude ta pravá prdel! Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Prosím vás lidi, můžete přesvědčit skvělou lidi, aby sem šla, že ji tady chcete. Pojďte, udělejte jí menší haj. To fajn. A horký. OK, tak se jdeme naučit Leviosa. To bude taky používat dost často. Leviosa. Na pírku. Na čem jiném? Now, let's try something a little larger. Ježiši Kriste. Opazor držku. No máš štít, no. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Leviosa! Nadzvedni se. Good. Now, the basic. Well done. Levioso. Levioso. Good. Well done. Levioso. Krása. A ještě to Akio bych chtěl. Protego. Alexi, čau. Absolutně to zaklínač, jo úplně nejvíc. Ty jako naproti ostatním máš jako knihovno. A mě to přidává bonusy, aspoň ty věci. Pozor, jenom Leviosa, dobře, tak použijeme jenom Leviosa. Leviosa! This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Leviosa! All my students could accept. I do enjoy a lively duel. Stop! Leviosa! A už vypadl z ringu. The basic cast when your opponent's guard is down. Easy. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge.
Takzvaně nakopal jsem tě prdel. Thank you, Professor Haggard. Glad to have